Retinitis pigmentosa je jedním ze závažných, dosud neléčitelných onemocnění sítnice. Toto dědičné onemocnění jedné z nejdůležitějších částí lidského oka způsobuje postupné odumírání světločivných buněk, tyčinek a čípků a může vést i k úplné slepotě. Je známo, že retinitis pigmentosa způsobuje hned několik desítek různých genových mutací a právě jednu z nich se v rámci svého základního výzkumu povedlo popsat badatelům z Ústavu molekulární genetiky Akademie věd. Naše laboratoř se hlavně zabývá RNA sestřihem. Je to v podstatě proces, kdy v našich lidských buňkách je informace pro výrobu proteinu fragmentována. To znamená, že jsou kousky, které kódují protein, pak je velký kus, který nic nekóduje, další kousek, který kóduje protein. A tyhle ty kousky, které ten protein kóduje, musí být identifikovány a spojeny, a to, co je mezi tím, ten balast vyštěpen a odstraněn. My se zabýváme jednak tím procesem samotného sestřihu a jednak ohromný komplex stovky proteinů a ještě RNA, které ty místa správná rozpoznávají a ty kódující úseky spojují. Molekulárním genetikům se v průběhu laboratorních výzkumů povedlo popsat mutaci genu SNRNP200 v proteinu BRR2, který v buňce rozpoznává dané kódující sekvence a hlídá jejich správné spojení. My jsme zjistili, že ta mutace, která způsobuje to onemocnění oční sítnice, právě oslabuje tu hlídací funkci toho proteinu. Je to vlastně bodová mutace, došlo k záměně jedné malé aminokyseliny. Ten protein funguje skoro normálně, ale dělá víc chyb. To znamená, že to není úplně přesné, vznikají aberantní proteiny a z nějakého zatím neznámého důvodu ty světločivné buňky jsou na to citlivější než zbytek našich buněk a odumírají jako první. Proč mutace v proteinech odpovědných za správný sestřih RNA způsobují odumírání právě světločivných buněk, badatelé zatím netuší. Pokud se jim ale v budoucnu podaří na molekulární úrovni pochopit podstatu této nemoci, mohli by tak najít způsob, jak toto dědičné onemocnění sítnice, kterým trpí přibližně 3 až 4 miliony lidí na celém světě, účinně vyléčit.